nikdy jsem nebyla na Šivě. Ten smích byl krásný a jsem přejedena. A na cestu mi normálně dali sušenky. No, udělala s dojem. Získala si masáží zad pro vdovu. Jo, potřebovala ji. Je. Podle mě je vynikající jít na první rande na pohřeb. To prolamuje ledy. Děláš si srandu, ale upřímně, kdo by chtěl na rande u jídla poslouchat? A proč ty vlastně ještě nejsi vdaná? V našem věku už mi to přijde tak trochu divný. Já se popíšu za 10 vteřin. Mám Jo? vdovec, jeden syn, 2 vnoučata. Vyráběl jsem telefonní seznamy, které už jsou dneska k ničemu. Právě pracuji jako stážista a užívám si to. A nejlepší je, že jsem se v práci zamiloval. Tvé ženy je mi líto. Fajn. Rozvedená, 3 krásné dcery, 1 vnouče a 2 na cestě. Byla jsem vážně nemocná, ale už nejsem. Jsem masérka v internetovém obchodě. Miluju svou práci.